Tam běžte k tomu, aby to snížilo. Koho? Tečka pro tuto chvíli puste. Mladší až zatočilo a místy se ještě na reálné místě nehy. Nejnižší noční teploty 4 stupně až 0 a nejvyšší denní 4 až 8 tisíc metrů nad horách kolem 5 stupňů. Jihozápadní až jižní vítr 3 až 7 metrů za sekundu. Tlaková tendence slabý až mírný pokles. Rozpělné podmínky číslo 2 živého pořadu dnes v jednom městě se přímo zúčastnit, pak to nesmíte mít daleko. Jedině tak to jistě stihnete. Očekávají vás moderátoři pořadu, který už po 7. vysíláme k 50. výročí Českého rozhlasu Hradec Králové. Zdenka Celá a Zdeněk Pojman. Režisér Igor Proměs, produkční Hana Kubíková a Darna Fejzerová a technici Stanislav Formánek, Petřán a Aleš Silánek. Generální sponzorem pořadu je firma Mimik Text a producí Červené fotky. Osmkrát vás najdeme. Pěkná patálie. Co se to tady děje na náměstí? No, jenom jsem si všichni trochu ožádný, toho mě pokusí zaskákat, když mi to může být. Ale, no zima, ale víte, co mě to dalo práce, než jsem přísnul takový krásný ohýnek. A víte co? My si teďka vystřelíme, aby ten ohýnek byl ještě větší, aby nám do srdcí přál hodně lásky, jo? Tak, já si vystřelím pozor, nabíjím a... No, 358 stop. Spousta lidí z Jičína. Možná mě tady neposlyšíme, protože oni nám zatleskají. Dobrý den. Hezké odpoledne Jičíně. Začíná pořad Českého rozhlasu dnes v jednom městě soutěžní pořad studentů, dneska tedy studentů z gymnázia Jičíně a studentů z gymnázia Semilek. Ale ještě jsme něco zapomněli. Nezeptali jsme se starosty, pana Lišky, nezeptali jsme se na povolení. Já jsem samozřejmě velice rád, že dnes díky východočeskému rozhlasu, nebo českému rozhlasu proniká Jičín prakticky do celých východních Čech. Mám trochu obavy tady z toho ohně, Abychom vám nezapálili Jičín. Protože zhruba před 200 lety z toho většina města lehla pokladem, takže snad se to dneska nebude opakovat. To byl Jiří Liška, samozřejmě dáme hodně pozor. A kdo nás tady bedlivým okem sleduje, trošičku se usmívá, ale je zahalená kožičky, paní Ludmila Pilařová. My vás tady vítáme, dobrý den. Dobrý den. Paní Pilařová, co říkáte tomu našemu rumcajzovi, kterého tady máme my dnes? Já myslím, že nemá chybu. Dobře, já myslím, že teď, abychom se ještě více zahřáli, že přidáme ohýnku, za kterým budeme přikládat o 106, ale také si k tomu zahrajeme. Krásný oheň tady pěkně plápolá do výše, já nevím, jestli se mnou budete souhlasit, a to odhadují takové 3-4 metry, ten oheň určitě má. My všechny vás, kteří jste tady s námi, chceme vyzvat k tomu, když se podíváte tady vpravo vedle mne, tak tam uvidíte 2 bedny špekáčků a nad tím je 5 beden rohlíků, někde poblíž je hořčice a bude tam i čaj. Kdokoliv chcete, hlavně děcka, ale i dospělí, kdo máte hlad, kdo máte chuť, pojďte si vzít, jsou tady klacky, pojďte s námi opíkat. Pojďte si opítkat buřtíka. My tady nevidíme na digitální hodiny, protože právě teď jsme se zhlupli kolem ohýnku, ale já vidím na běžné hodiny. Oni ukazují 16 hodin a 14 minut. To je ten nejvyšší čas, abychom si představili naše soutěžní družstva. Dnes přijeli studenti ze Semil, z gymnázia ze Semila. Jsou tady samozřejmě studenti z Jičína, z gymnázia z Jičína, kteří už soutěžili v Prudimi a tam také vyhráli. Ale než Kandidát maturity, toho času studující na gymnáziu v Semile. Bezvadný další. Lukáš Rieger, také ze Semil. To je všechno? Jsem stručný. Tak pěkný klobouk na hlavě, Adrián.
Jana Semanová, 3. ročník Severského gymnázia. A ty poslední. Eva Hloubová, také 3. ročník. Tak budeme držet palec. Patronem vašeho družstva je? Jiří Lorencíko, čemu ty přikládáš polínko? Myslím, že to polínko přikládá za nás všem družstva, protože já jsem tady úplně z jiných důvodů, takže samozřejmě Lukáši přiložit naše polínko je sice malé, ale je to polínko. A už letí do ohně. Dobře, na mé straně je družstvo z gymnázia z Jičíny. No a protože jsem stávka, tak ta hořlavina v tom ohni se mi teda moc nelíbí. Tiše, další soutěžící? Mně se to taky nelíbí, ale aspoň to dobře bloklo. Jmenuji se Radek Novotný a taky tam přiložím polínko. Čemu přiložíš, to budeš přát? No, nevím. Aby to dobře hořelo. Já myslím, abyste vyhráli. A poslední. Čau, čau, jmenuji se Lubor Otroulický, také z Sparty. A pozor na mě, jsem maniak. Začete. A tak počítač tady nemáme, dnes tady jde o něco úplně jiného, i když budete muset zapojit ty počítače, co máte v hlavě. Škoda. Patronem tohoto soutěžního družstva je naše redaktorka Vlaďka Matějková. Ahoj. Ahoj. Já tohle polínko přeložím na zdar čínského družstva, protože pevně věřím, že vyhrajou a jsem i čínský občan, takže doufám, že to vyjde. Tam letí paní Železná. Vláda přiložit své polínko a budeme si samozřejmě o těch krásných obrázcích ještě hodně povídat. Proč přikládá polínko na náš nápadající oheň, co přivedu ten starosta? Přikládám polínko i Českému rozhlasu, protože Český rozhlas má tady vlastně slaví své 50. výročí, mám na mysli i Český rozhlas Králové a myslím si, že on je jako vlastně hlavní organizátor tohoto dne, když se to polínko zaslouží. Čili nedáváte nám polínkem, přikládáte na náš oheň. Dobře, a Rinčajs? No, já dám na ten svůj oheň polínko proto, aby se tady vždycky dařilo pohádce. A to se velice dobře daří, protože už takových 20 spekáčů se znáší nad naším ohněm. Ještě u ohně přibývá. Dobrý den, pozdravíme se. Dobrý den. Přišel s tím. Tady jako někoho. A co vás neuspíváte? Vlastně jsme procházkou po městě a jdeme jsme do tady, jaký právě poudáčí tady tady. A už jste to někdy zažil? Prosím? Už jste to někdy zažil? Oheň na náměstí? A jo, no to ne na náměstí, no. A co to říkáš ty tomu ohýnku? Je to dobrý. To by se taky líbí. Takže si budete opejkat? Jo. Přátelé, pojďme si všichni opejkat, než se opeče první várka, můžeme si zahrát. Jaký stát měla Slyšínu Božena Němcová? Za A. Šární, za B. Žila Kvělice a za C. Její král. Tak a teď budu počítat já. 1, 2, 3. Můžete to? Ačko znělo odpověď. Je to špatně, je to Bčko, ale je teda dodat. Bohužel, vodou. Jsme na začátku teprve. Otázku klade Jičín. Pardon, otázku klade jsem samozřejmě. Akademický malíř Vladimír Komárek o Semilech prohlašuje, že jsou město pohřebního ruchu. Roku 1936 zde bylo postaveno první krematorium v bývalém Československu. Toto prvenství dosáhlo v typu využívané energie. Byl to za A. elektrický proud, za B. zemní plyn, za C. svítiplyn. Odpovídá Jičín. 1. Myslím, že to zemní plyn. A to je? Co na to? Špatně, je to elektrický proud. Naše gymnázium má svého patrona. Její za svatý Ignác, jemuž byl zasvěcen gymnazijní kostel v původní budově, jezuitské koleji. Za B je to svatý Alois. V době kolem jeho svátku se pořádaly vycházky celého gymnázia, provázené hudbou, pěveckými i divadelními produkcemi studentů. A ty se konaly velmi 70. a 80. letech minulého století. Za C je to svatá Rozálie, světice s mocí uzdravovat a léčit. Původně patronka kaple a klapeckého semináře. 1. My se domníváme, že se jedná o svatého Ignáce. Ale kteří jste dostali
kus třeba se ohřát v krásném dánském kabátě, který tady věnoval oděvní dům Kárstvého náměstí a který čekal na svého výherce. Stačí jenom, když přinesete své polínko nebo kus novin starého papíru do našeho krásného táboráku a necháte se zaregistrovat u Darny Pejzlové. Ona sice není příliš velkého vzrůstu, ale tu tabuli je tady koncept od našich společků a od rozhlasového vozu, vy jste přece jenom pod Ničickou blíží neměli přehlédnout. Ano, tamská postavička, nádherná, úžasná, s bezvadným charakterem. Paní Kolářová, jak to vůbec na ten nápad přišlo takhle toho Rumcajze vymyslet, takhle bezvadně? Počkejte, jestli myslíte literární zpracování, tak to je jednoznačně autor pan Václav Štvrtek. Víte, já si myslím, že to výtvarné, to literární, že je sjednocené. Víte, je vlastně ta postava, která ani jinak nemůže vypadat, když si pan Štvrtek určil takovouto povahu. Samozřejmě, čas prověřil, takže já jsem přesvědčená, že to tak je. Ale prosím vás, k tomu světlení a to je naprosto náhodou. To já jsem se chtěl právě zeptat, jak na to přišlo, že pan Pilař začal malovat Rumcajze. Prostě Radek v 60. letech začal spolupracovat s dětskou redakcí televize, tehdy televize. No a televize zadávala scénář. Tak se Radek dostal scénář Rumcajsů. No a začal pracovat na figurách v kreslení filmu. A poradil jsem s vámi? Tady jsou totiž kabely. Já můžu říct, se vší vážností, že jsem byla opravdu první, která vždycky viděla jakoukoliv komunikaci. No hrozně moc se mi líbí, jak vypadá. Já jsem se do sebe, teda do Radkova sebe, jsem se hrozně zamiloval. Paní Pilařová, myslíte, že jsme se trefili, nebo o ty čínští občany se trefili? Moc jsem Štěpánko. Štěpánko. To není smolá, to je Vy jste byla tady svědkem, si pan Pilař povídal s panem Radkem a Rumcajzovou, co to má být za postavu, jak to komentovali, jak si oni povídali. Já jsem to nedokončila, Radek Sáček se podíval až při první projekci vytvořeného kreslení. To byl první setkání s Sáčkem, který prostě už necenoval namalovaný filmy, připravené. Takže ta další spolupráce a to setkání následovalo. A mám strašnou radost, že se nám podařilo, že jsme to s panem Štvrtkem mohli navštěvovat. No jo, no tak to je nebo dlouhinku, ne? Ještě jednou. Dáš doma zase. Druhý den. Ty dáš druhýho doma. Jo. Já vám řeknu, že to je záležitost obrovskou právní. Já vím, že dlouho nebyly pouštěny do ty kazetky na videoprogram, ale zatím nemám zkrátit, že to vydal. Já jsem přesvědčená, že to je stále. Prostě víš, stále a stále. To jsem se do té věci, která asi nepočí, když se nám možná mohla, že to takže co já vím, tak zatím vyšly knížky asi 14 let světa. To jsou exotické nakladatelství, je to třeba. Tak co, už máš jedino. Já jsem asi nadšený, že mě znají v celém světě. Já jsem hrozně rád, i když ale upřímně, že je nejlíp tady doma. Mě nám to těžko neskazilo. Já se zeptám, jak se k nám přišel někdo zaregistrovat. Tady bylo pár dětí, dospělých.
tak dál, ať chodí dál. Bude zkusnout a bude tretí přešel. O jakou cenu se hraje? Jestli nechcete to přečíst sama, z toho se, ale já nemám důvod. No, ono se tady začíná zpívat a ten oheň nám moc nepomáhá, protože jsme tady uskováni mezi lidmi. Ale já musím říct, že jsem to přečetl, pan Miroslav Šimek z Hradce Králové je tím, koho se vylosovala a co vyhrála od firmy Kora stolní lampičku, krásnou stolní lampičku a ještě videokazetu z firmy Falco. Budete si moci posvítit základní zimních večerů. Takže blahopřání a písnička se říkáte. Bude handicapována nebo bude mít obrovskou filu, ale ono možná čím větší pila neznamená to, že tím lépe se bude řezat, to zase tak jednoduché to není. Takže... To není, to je dokonce tupá ta velká. Aha, no takže síly jsou vyrovnány. Takže síly jsou vyrovnány. Jedna je menší, jedna větší, ale jedna je tupá. Takže... Netlač, bude to rychle, že budeš tlačit. Trošku to tady. Stop, končíme. Vy jste skutečně na vás, vy jste chodíte obědet, vy jste Máme dobrou pilu. Nemá cenu. A jim pomáhal patron. Jak to, že jim pomáhal patron? Já jsem viděla, že to měl být ten mikrofon, že jo, Jirko? Ne. Samozřejmě nezakázal, že nemůžeme řezat zrušit. No, ale to bylo opravdu velice složité, velice komplikované. My v tom případě musíme udělat to jediné, co se takové pro situaci udělat dá. To když obrátit se na muže nejvyššího poroce, no a tím tady v Jíčíně na našem náměstí může být jedině Rumcajs. Čili Rumcajs je to na tobě, aby si spravedlivě Kluci šlapče, tak dobře, já se na to podívám, ale napřed bych poprosil, jestli by soutěžící nemohli ukázat ruce, jestli mají všechny prsty. Takže ano, Jičín 40 prstů, je to dobré. 40 prstů Jičín, jak se na tom semily? Ano, semily jsou také v pořádku, tak teď se podívám na ty klacky. Nic. Klacky na zemi. No tak ještě by to chtělo, myslím, umrknout ty pilky. Pilky taky jsou tak, víš, jak já bych to rozhodl? Já bych dal každému po 5 bodech. Já vím, že protestujete, ale oni ty podmínky skutečně byly různé. Já se ještě jdu. Já mám nabitost stále, ale já bych se přeci jen přikláněl k tomu. Nás bylo asi 5 zástupců jičínského profesionálního jezbářského lidu, ale sami potvrdili, že to se nedá. Máme silný zuby mokrý děti. Skutečně já rozhoduji právě Bohákové 5-5. Armády právě v tomto roce, Naděla si tady středu, má Naděla, můj Váško, a na se systémem velice jednoduchým, hlavně se přesíte jako Anápem, 4 gramy, účastní se vlastně jenom půlí, dneska tady střílíme na slepo, takže pouze nějakou uspávkou, navrch papír a na spodní část, který hlavně se dává rekusní západ. Vy se musíte teďka bát, vy máte nabito, nebo nemáte nabito? Takže k tomu patříte, poněvadž já to už nemohu se budou jmenovat Velima, elektronika. Takže tam se... Mámo, Pozor. Ano, číslo 9. Číslo 9, číslem 9, přijďte si pro krásný kaval. Takže voláme
Jičínského občana s devítkou. Jičínská občanka, dobrý den. Pojďte k nám. Dobrý den, my vám blahopřejeme. Můžete se nám představit? Tak, vy jste přiložila na oheň co? Víte co, jakou máte velikost? Já? Protože my vám teď představíme zástupce od... Když se podíváte tady za vás, tak je tady z Kástilu pan Krupka z Kástilu, který nám přinesl co? Nebo vám vlastně? Tak, nevyzkoušíme ho tady rovnou. Trošku delší rukávy. Upálíme na vohni. Města Jičína, které nám to připravili ten krásný táborák. Teď už prosím muži s malou muzikou Jičínská, připravte se, protože nás naladíte na ten další úrok, který budeme vysílat 5. prosince ze Semil. Všude to bylo nějaký naslyšenou. Konečně se mě podařilo odchytit paní Pilařovou, která se tady dneska zúčastnila natáčení Českého rozhlasu z Hradce Králové u příležitosti 50. výročí tohoto média. A protože paní Pilařová není poprvé v Jičíně, ale je tady poprvé asi v zimě a poprvé večer, tak Lido, je ti zima? Já se přiznám, nohy mám jak rampou, strašně mi sebou, ale o to víc radosti mám kolem srdce, jo. Já nevím, jak bych to líp řekla. Jičín mě zaskočil tím, že i když je naprosto nepříznivý počasí, neuměla jsem si představit, že se sejde Jičín jako jedno město u táboráku na náměstí s krásnou muzikou a v tak nádherné atmosféře. Budu mít strašně hezkou vzpomínku. Co víc říct? Jičínu moc děkuju. Nelze nic dodat.